Čau lidi, tohle video je zase info. To je fakt hrozný furt samý info. Měl bych s tím něco udělat. No to se pak vymyslí, co? No tohle info je opravdu důležitý jako všechny info. A je to, že týká se to seriálu. Je to, že já to prostě nestíhám točit seriál každou sobotu, nebo vydávat ho každou sobotu. Tím pádem seriál bude bývat tak, jak to stihnu. Takže fakt nevím, kdy bude další díl seriálu, ale tuhle sobotu určitě ne. Protože vlastně teďka je furt hezky a my máme na zahradě bazén. Tak jsem furt v bazéně, no a pak na to není moc času. A prostě blbá kamera. Tak, dobrý. No a prostě na to teda není čas. Fakt se vám omlouvám, ale já to prostě jinak nezvládám. Prostě to nejde. No a taky se vám omlouvám, že je to opět info. To je už tak nudný. Já nevím, já s tím budu muset něco udělat. Fakt. No tak já s tím budu něco udělat. Tak na seriál tuhle sobotu nečekejte. Tak ahoj. Fakt, kdo to vymyslel, že furt budou samý infa. Fakt nějaký blbec.